Čau lidi, zdraví vás Tornado Gamers a jak vidíte, točíme hru Battlefield 3 po dlouhém přemlouvání se. Jsem tu s Vozim. Ahoj. S MX Martem. Mňauky, mňauky. A s Faldosem. Čus. A si havarujem. Navěž Marte, vole. Ale já jsem u vás, jo, nespadněte, jo. Do prdele. To já jsem byl u vás zrovna. Kde spadli jsme? Čekal. Kde jsi, Jirko? A že budu podporovat ze vzduchu. Uječka. Jo, koukám tam. Teď běží dovnitř jeden. Jo, vidím ho. Ježíš, to je mrtvola. Já ho zraním zase. Já je mrtvý. Nikdo tam kolem tebe není asi. Bacha, běží k tobě ze zadu. Teď běží do toho hangáru, vole. Běžel do hangáru. Já jsem pod palbou, takže teď. Jo, díky, zabil jsem ho. To je raketa po mě střílí. To je Marte, vole. Do prdele. Tam něk... Jo, dobrý. Ty vole, Jirko. Tam je mrtvola, že jo, vlevo teď. Jo. Čerstvá, vole, jsem zabil. Kdo to je? To jsem zabil já, vole, po něm, ale. Zrovna jsem tam přišel a jenom Jdou slyším. pod tebou. A se jdu podívat. Určitě pak uděláme ještě nějaký let's play na nějaký menší mapě. Tady to je přece moc velká a moc toho neuvidíte. Ale blbá raketa, blbý moře, oh fuck. Super. Potom si rádio má. Určitě uvidíte další let's play na Battlefielde po peči. Kačku. Hoši, Hoši, chcete něco? lehni si. A zastav se, lehni si, Jirko. Ty to vyřaženo, šulína. Zůstaň ležet, kolem tebe jede tank, víš ho? Já vím. Hoši, chcete něco říct? Dělej, poběž, můžeš. Díky. A je po mně. Odkud to přišlo? Ten Jezus Zimmerman zase, ty vole. Už je zase vyklep, ty vole. Už po druhý. Bože můj, vole. To nepušeno, jo. To zásah do hlavy 224 metrů. Podporuj nás, Vinčo, ze Zore. Počká, tady... Mám, vole. Nepřítel to po mně střílí, vole. Dobrý, dostal to do hlavy. UBčka je jeden. Dobrý, mrtvej. Jo, já jsem dostal asistenci. A je tam, vole... UBčka teď je čisto. Ale pak tam na kopci je vyprošťovák, jo, tak si do něj když tak daleko. Bacha. Můžeme jít na účet. UBčka jsou dva, běží pryč od Bčka, ale už je ten sundá. Ty vole, oni jsou všude. Jo, jednoho jsem zabil, proštěvák, sakra. Tak to jsme v háji, už. To střílí, vole, teď Helina, takže. To on ten vyprošťovák snad nikdo nesundá, ty vole. Ale označil jsem ho, takže by ho mohli sundat blbci. Raketa letí. Teď něj. Hit. Co to je, vole? Už se jde, bacha! On je dostřílá. On je dostřílí Helina, vole, zbavte se jí, vole. Jo, dobrý, teď jsem jí vyplašil, doufám. To prdele, mě zabila, vole, Helina. Marte, jsem u vás, jo, jako spolujezdec, koukám na tebe. Zaměřený, vole. Ne, já ho mám. To nespadni, kámo, já se úplně bojím vejšek. Máš tam společnost. Kurva. Ty vole, jak svině. Do prd... Na střeše! Tam jich je, vole. Jsou mrtví, hele, nemůžeš mě oživit, kámo, nemůžeš. Tak zkus to nějak vydržet na pár vteřin a... Příplně RPGo. Dělej, No, já ho vidím. jsem mrtvej. No, počkej. No, tak Minomet, nic. vole. Mart... Srab s minometem, vole, jen na respu a střílí. Já jsem je obešel, zabil jsem Jo. dva. Au, to vypadá na SKS. Ty vole, lehni. Ležím.
To po mně stříleli z druhé strany, to je k Podpora, čemu. tady máš Já jsem náboj. mrtvej, bacha, zabil mě vole M4A1, někde tam bude. Za tím plotem, teď běží k mým mrtvole. Ty vole. Ale to je tak, to se nezvládá. To hlavně se nikde nevyloďuj, protože už bude konec kola. Tím pádem konec je našeho videa. Určitě. Prvního a ne posledního. No tak určitě. Konec kola za 5 tiketů a zase jsme prohráli. Čím to je? Jsem dělal zbraň. ND. Mission complete. Ende. Finito. Finish. Finish. Tenok.